Róďa. A jak? A dál? No, už nic A jak nedělá. dělá krtek? Krtek. Nic nedělá, ten slepej. A pekopis. Ten dělá, nevidím, nevidím. Ještě by mě zajímalo, jak dělá pekopis. Nevím, co dělá s tím piskem, furt. Pekopis, tyhle. A páv. A páv, no to umějí zase jiný lidi, no. Třeba tadyhle ty. Dělejte páva. Neumíte páva? Neumíte. No tak nakhle. Neumějí, no. No tak já jednou za rok do města, ne? Nějaký model musí být, ne? By dělej ostudu v ulici. Teď já bydle po kousek dá. No dobře. Ještě poslední zvíře. Jak dělá netopír? No, koně, kdybych chtěl. Jo. No, to si viděla už. No ale Romča ho neviděla. Já jsem ho viděla. Ale viděla. Ale ukážu. Ne. Když to obě viděli, neudělá. Tak nějaký zvířátko, na závěr. Jaký to? Páva udělej. Páva, jo. Aha. Ten to umíte, ne? Já ho neumím. To umí Fibrich právě. A ten má kašlík. Zkus to. Ty, na to má. To je divnej